Tohle jo. Ty je No. 30 let. Ty s tím tlakoměrem. 35, ne, to jsem si dělal v práci. 35 let. Ještě a dost. Bílej ještě? No. A už se to natáčí, podívej se, už to jede. Už to vidím. No. Tyjo, co tam nechce jít? Jde to tam? Jde to tam ale jde? To tam vůbec nechce. Jde? Ty vole. Ještě dej. Ještě. A poslední. Tyjo, to. Ty baba. Počkej, ty pustěj. Dobrý je. Je. Pánové, míče pod paždí. Necháme se mi fotit jako sportovci. Vem si barevnej a bílej. Ja? Ty nám dává.